Ještě ne? Teď dělej! Pojď! Dělej! To je debil, no tak to jsem neviděl. Svarta je ti něco? No tomu je teda. Zastav to a dělej! Hovno! Není mu nic, vole. Je mu hodně. Hovno. Pokud to je výška jako prase, vole, to jumpoval, vole. Ty čuráku, ten má dost. Svarta. Nemůže pobrat dech, ty gripa. Dělej dolů, ty čuráku. Ty debile, ten má dost jak svině. Hej, ten bude rozlámaný jako svině. Když se podívej, ta výška. Tak počkej, tak jdem tam, vole.